Miky, ty se bojíš, on chce Jarušku. More. Že ona je stará, že smrdí. A já jsem jo pro něj mladá. Hele, já nevím, proč máš takový vědomí. Honza a já, my máme v sobě vždycky lásku. My dva si neříkáme, že smrdíme, víš proč? Protože my dva máme v sobě lásku. Ale Jaru se o ní nechce a není najedně ta jeba píča, nebo zítra napíšu, víš co, její mámě zprávu, že mu nedá pokoj, ta kunda nemá. A mě nesere, bo já jí dám, halo. Honza jí nechce, co bych chtěl její důchod, on není na to zvědavej. A mě nesere, tej Janču, nebo tady nejlepší Pavlince. A její mámě, ať mě ho ta mrtka nesere stará. Hej, dig Jaruška, dig její fotka. Morel, ty nepíše za ní, nemáš nic. Tak co si ty ozýváš, ty němokar? Co, ty si na to takhle cítíš? Tak si ji vem a žij si ty? Ty si myslíš, že on by si žil? Podívej se, jak vypadá. On si žil si jako kdysi, jako z lítosti, a ne z lásky. Z lásky! Vypadá jako já. Že se hájdeme a vracíme se k sobě. A on ne jako ona. A není, ta nemá píča. Jak mě nesere, tak já půjdu zastavit Petra, ukážu zprávy, hej, mě neprovokujte. Ty si můžeš ozývat za ní, až budeš mrdat. Asi na to nemáš pucku, ukaž mi pucku. Ty na to nemáš pucku, ty pelalo, ty němoka. Co máš pele jako hadr na vytírání. Ty melalo, minč, ty jsi jako melalo. Ty jsi jako píča špinavá. Co já vyždívám doma na hadr na kočku. Ty trubko. Můj starý vždycky přijde za mnou. To si zapamatuj. Ty špíno jedna. No jako ty, Miky, ty asi pucku nemáš. Podle mě až máš asi píču. Ty máš čárku jako já. No tak potom se neděj, že kurvy ti utíkají. Až dostaneš měsíčky, já ti dám vložky. Hej, já ti neotrav mýho staré, nebo ti roztrám, ty. Nestarejte se vy dva, ty a Jaruška, co dělá můj starý. Můj starý mě mrdá doma teďkom. Teď mě vymrdá, jsem koupat, jdu se koupat. Takže vy dva se nestarejte, vy žumpy špinaví, o co vy dva se staráte? Jak mi neserete, tak jdu dolů za Petrou starou. A ukážu jí zprávu, že vy máte zájem o mýho manžela. Vy žumpy, vy důchodkyně, dejte mi vaše důchody a budu spokojená. Až budete mít důchod 4. stupně, tak napište. Budu tady rád přivítat takový stupeň důchodu. Aby mi koupil hezký kolotky. Vy plakarny. Však zvedni. Proč nezvedneš jako hovor? Ty důchodky, hele, tady vedle mě je pán táta. Víš, co to je pán táta? Výslovně víš, co to je pán táta? Honzovo táta je můj pán táta. Tak pojď, poslechni to. A víš, co to je pán táta. A to podsudí Jaruška. Ona pán tátu nemá, ta koktalová píča. Ona má pán tátu, tak zavolejte mi. Já mu ukážu, co to je pán tátu. No zvedni to. Ty péla lokár, co máš putku. Pucinku, jak kdyby si dostal 10. důchod. Ale ty, i ty tvoji kamarády nedějte ostatní, jakoby, že si myslíte, že jej, hádá se on s Pipinou, oni nechce. Nemáte možnost. Víš, co nemáte možnost? Vy žumpy.
Dneska se mnou hádá, ráno mě mrdá, i teď mě mrdal. Šel na benzi koupit cigarety, vy si nedělejte naději. Vy mrtky, vy jste mrtky. Ráno za starou Petrou jdu a ukazuji zprávy, jak jdete pokoj. Jaroška, ať se těší na co má. Moje láska, moje všecko, moje prcanda. Jen on měl dobře umí vyprcat. Jsem s ním těhotná 2 měsíce a on se vždycky ke mně vrátí. Ty a tvoje kamarádky, nedělte si na něj. Vy jste košťata, vás nebude nikdy chtít. Kupte si košťátka. Žumpy špinavě, aby se jebaně pobilo. Hele, podle toho, co ty tady mluvíš, podle mě to píčoviny nejsou. Možná podle tebe, nebo možná podle ní to jsou kundoviny. Ale podle mě ne, můj starý vždycky mě chce a bude mě milovat. Vy ani oni neuděláte nic. Nic. A můžete by mít jako silu, mít silu jako Iron Man. Nebo jako Spider-Man, nebo takový ten tyfus. Nemáte šanci. Ale Honziček mě chce, on mě miluje. Víš, to miluje, to znamená, že jim dá pele do moje díry. Vy kundi šlapky. Hele, ty Miky. Já na ní nežádám, víš proč? Protože pro mě je na to, kolik je hodně stará. A druhá věc, víš proč? Protože je hodně pitomá, ona je narušená. Ona bere velký důchod. A já a Honza, my litujeme. Víš co? Já už ty rodině žiju nějakých, jak dlouho, Mičku, 7 roků. A kdyby žila moje paní máma, víš, to je paní máma. Zeptej se Jarušky, co to je slovo paní máma. Paní máma je slovo to. Honzovo máma, Marcelovo máma, Pepíny máma a tamtý máma. To jsem byla já, jejich nevěsta. Ne, Jaruška. To jsem byla já, bohužel. Takže prosím tě, jasně a stručně. Ať se na něho vystará. On nechce. Já se s mojí láskou můžu hádat, jak chci, hej. Ale on se pocať. Oni by měli přijít na ten důchod, když mi nesere, tak půjdu za starou Peterovou. Věřte mi. Ráno to udělám. Za starou Peterovou půjdu a ukážu zprávy, že vy nedáte pokoj. Hej, Jaruška, já to velký rozdíl. Jaruška je stará píča, hej. Ona může víškam jít do Kauflandu na staré akce. Akce 50 na 50, já ne. A běž a pro svou ženu a dejte mi pokoj, říká, nebo zapůjdu za toho Petra ráno a ukážu to. Neserte mě ty ani Jaruška, hej. Honza ji nechce, tak ji nechte on Honzu na pokoji. Co chcete od něho? Máte stek, že ji nemiluje, že chce mě? A vy jste 7 let? 7 let jsem v rodině, ona nebyla ani 2 měsíce. Mičku, byla někdy v rodině vaší? Jaruška? Ne, oni se ti smějou, nech by, oni tě nechce v rodině. Tak budu ráda tam, kde ty jsi, nestarej se o Honzu. Hej, člověk, mi ty nastaveš, a tě praštím vozem, víš co tě, mě nese ti říká, on tě nechce, ty kostě je špinavý. Zajtra půjdu za tvojí mámou ráno, ale dneska se vyspím, ráno stanu, vykoupu se, udělám si kávu a zajtra půjdu za starou Petrou. No, tady máte, já vám ukážu to ostudu, já se nebojím. Já ukážu ty zprávy, jak ty jeví zájem o Honzovi. Honzo tě nechce, píčo. Jenom Honza bude vidět proč. Jenom on ví proč. On vám odpoví brzo. To je němokar.